Když jsme v roce 2011 začínali, nevěřil bych, co se nám během tak krátké doby podaří vytvořit. Základní myšlenkou byla Essence jako lifestyleová značka, se kterou se budou moci lidé ztotožnit. Postupem času jsme si začali uvědomovat, jaký má Essence potenciál měnit lidské životy k lepšímu. Je úžasné vás všechny vidět, jak díky Essence navazujete nová přátelství, stáváte se finančně nezávislými, jezdíte v autech prémiové značky nebo se podíváte na místa, o kterých se vám předtím ani nesnilo. Na Essence je výborné to, že nabízíme obrovské množství produktů, které lidé používají každý den a do kterých je velice snadné se zamilovat. Každý dnes chce vypadat atraktivně a být zdravý. Krása je mnohem víc než kosmetika. Proto věříme v inovativní produkty, které vám pomůžou vypadat a cítit se skvěle a které i nadále chceme nabízet v nejvyšší možné kvalitě za nejnižší možnou cenu. Jsme natolik přesvědčeni kvalitou našich produktů, že jsme se rozhodli nabídnout garanci na vrácení peněz, a to i na již otevřené zboží. Marketingový plán jsme nastavili tak, aby co největší množství lidí dosáhlo co nejrychleji výdělků, které jim začnou měnit život a vytvořili si tak dlouhodobý příjem. Pokud ale chcete v čemkoliv uspět, bez píle a odhodlání se vám to nepodaří. Jako velkou výhodu vidím to, že členská registrace je zdarma. Každý nový člen tak automaticky získává přístup ke členským cenám a spoustě dalších výhod, které jsou určené pouze členům klubu Essence. Je totiž férové, když vás nějaký produkt nebo služba nadchne a vy přenesete toto nadšení dál, abyste za to byli odměněni. Mario Andretti, závodník Formule 1, když si řekl, pokud máš všechno pod kontrolou, nejedeš dost rychle. Tak to prostě je. I my se snažíme neustále koukat kolem, dělat, analyzovat svět a přicházet s novými věcmi. Společnost Essence v 7. roce své existence vyexpedovala 7 426 000 kusů produktů. Celkem jsme vyexpedovali 700 000 balíků, objednávek a naše prodejní síť, seznam našich distributorů, narostl na neuvěřitelné číslo 200 000 a neustále roste. Jsme připraveni společně s vámi vybudovat z Essence globálně úspěšnou značku. Je to příležitost pro každého, kdo chce ovlivnit svoji budoucnost bez limitu věku, zázemí či vzdělání. To vše je možné díky vám, stabilnímu týmu profesionálů, kteří milují svoji práci a chtějí Essence posouvat dál.